provere da amici! Vai! A výjimka platí jenom jakoby pro ten, pro tu danou zemi. Takže Češi tady můžou jako jezdit. No a vy jste teda jako to měl, že jste jel přes Rakousko. To se to vykošlo, to je super má jak často vás kontroluje policie? Je naprosto výjimečný, že si troufnu risknout. Nejezdím vůbec, normálně v rychlí. No. V létě a někdy v tričku jenom. Nemám moto nic vůbec. Proč vám stoupne hladina hormonů, když jste spolu? Rovněž jsem zaznamenal produkci feromonů a další známky sexuálního vzrušení. Brzděkejte, to je dost osobní. Můj, tobě stojí! Neměl se ti co postavit. Máš štěstí, že mám krámy. Jinak bych po tobě asi vyjela. No, to jo. Permanentně myslím na mrdání.